nějakému divákovi, přinese přítelkyně, třeba udělá mu nějaké jídlo, které mu nechutná, tak co byste diplomaticky doporučil jako profesionální diplomat jako říct? U nás doma se říkávalo, to je ale zajímavý. To je strašný. To je ale taky, když se vás třeba právě zeptá přítelkyně, sluší mi to, tak ji nemůžete říct, jo, jako vypadáš zajímavě.